Jedna výběh, dvě vychýlit, tři víčko, čtyři výhonek, pět vibrovat, šest vidle, sedm vichr, osm vycpávka, devět vyhubovat, deset víkend, jedenáct vyděsit, dvanáct vykev, třináct vyklace, čtrnáct vyznání, patnáct vikýř, 16 vyzáblí, 17 vyvětrat, 18 vyněta, 19 violka, 20 vytrvat, 21 virová, 22 vyvýšenina, 23 virtuos, 24 vyřídílka, 25 výjimik, 26 vysutý, 27 vitamín, 28 vykostit, 29 vyklovat, 30 vizita. Jedna výběh tvrdé I, dvě vychýlit tvrdé I, tři víčko měkké I, čtyři výhonek tvrdé, pět vibrovat měkké, šest vidle měkké, sedm vichr měkké, osm vycpávka tvrdé, devět vyhubovat tvrdé, deset víkend měkké, jedenáct vyděsit tvrdé, dvanáct vykev měkké, třináct vykladce měkké, čtrnáct vyznání tvrdé, patnáct vikýř měkké, šestnáct vyzáblí tvrdé, 17 vyvětrat tvrdé, 18 vyněta měkké, 19 violka měkké, 20 vytrvat tvrdé, 21 virové měkké, 22 vyvýšení na tvrdé, 23 virtuos měkké, 24 vyřídílka tvrdé, 25 výmyk tvrdé, 26 vysutý měkké, 27 vitamín měkké, 28 vykostit tvrdé, 29 vyklovat tvrdé, 30 vizita měkké I.